Čau, já jsem Fanda a tohle je mých 5 oblíbených triků. Můj první trik je One Foot Ollie. Dělám to už asi půl roku, v té době, co jsem se ho naučil, tak mě to strašně baví. Je to takový krásný pocit, když uděláš Ollie a vykopneš tu nohu. No. Tak. No comply. Dělám ho na dva způsoby, na frontside a rovně. A pak ještě na buráka. Frontside disaster. Frontside disaster dělám od té doby, co jsem ho vokoukal od všech různých lidí. Třeba od Oscara Rosenberga nebo od Fandy Šestáka. Líbí se mi, jak se v tom dokážu proletět a pak to tam jenom jako cvaknu. To mě na tom baví. Čtvrtý trik je frontside ollie v rádiuse. Je to docela podobný jako frontside disaster, akorát, že to tam na konci jako necvakneš, ale dělám to jako často, protože je to trik, který dělám na litry. Backside Smith. Backside Smith dělám v rádiuse. Dělám ho do zatáčky i normálně, ale v zatáčce se mi to líp vytrhává. Toto bylo mých 5 oblíbených triků a mějte se fajn. Díky, čau.